někdy do té Prahy sebou? Ty jo, to mě taky bavilo. Ty mě točíš? Dobrý den, vážení diváci Městského divadla Brno. Mé jméno je Eliška Skálová a já vás vítám u dalšího dílu Pohledu do zákulisí a neb kam divácké oko nedohlédne. Budu se vám snažit přiblížit, jak to u nás chodí. Uvidíte různé zkoušky, jako aranžovací zkoušky, zkoušky na jevišti, generální zkoušky Chaplina, čtené zkoušky, no, různé rozhovory s herci a zaměstnanci divadla. No tak já doufám, že se vám snad to video bude líbit. Zatím. Jistě, jistě, i když... Ono to člověka chytne, to musím přiznat. Pardon, tedy k věci. Body, Doyle. Teď si tady staví scénu na Chaplina. A ukážu, jak to tady vypadá. Čau. Gábenka. Dobře se tady naše baletka. Kobra se jí říká. Nevím proč, ale... Teď vám ukážu, jak vidíme my hlediště, když se na nás díváte. Hraju teďka Kamelota, který prodává noviny v první půlce Chaplina a ve druhé Unu. A takhle vidíte jeviště z hlediště vy. Tak, teď se jdeme podívat na jeviště, jak zkouší Chaplina. Nechají ho tam, aby zemřel. Tak mi to vypadá tak. Na co koukáte? Chce být někým jiným. Takové tady máme kinomy. Tady máme dámské krejčovny. Tady se to všechno šije, tady jsou kostýmy. Tady tohle je Andrea Kučerová, to je výtvarnice Charlieho Chaplina. Ahoj Baru, jak se máš? Ty mě točíš nebo fotíš? Já tě točím. Jo takhle. Ahoj. Jsi říkala, že má být spontánní, tak to bude akorát. A vám pak natočím, jak bude konečný výsledek, ona bude krásná. Tady máme Chaplina. Ahoj Dané. To točíš nebo to fotíš? Já to točím. Já se chci chtěla teď. Ne, nefotím. Co nám řekneš, jak se těšíš na Chaplina? No, strašně se těším. My tady máme i psy. Riley. Ahoj. To je Chaplin starší. Čau Tome. Ahoj. Tak to je konečný výsledek. Mám něco říkat? Můžeš něco říkat, zatoč se. Máme tady Katarínu Ptáčkovou. Prosím tě, vysvětli nám, co teď děláš a na co je tady tahle izolepa neboli lepka? No, tady to lepítko, tímhle lepítkem, si teď zalepím tady port, takhle. By nám držel. Doufám, že jsem si ho nalepila správně. Když máte třeba dvě, tak je to i velmi užitečná rekvizita. A k tomu malý šprým, pak stačí říct, že tenhle klaun je špion věrnil s tím. Ahoj kluci, tak mě řekněte, co hrajete. Sydneyho. Dobrý, a tady máme malýho Charlieho. Ahoj. Ahoj. A takhle se prostě zkouší takové grotesky. Lukáš Janota, Daniel Rimeš a choreograf Michal Matěj. Dneska hrajeme podivný případ se psem a každý herec by se měl podívat, jestli má všechny rekvizity nachystaný, tak se jdem podívat. Tak, bedničku, máme tady všechno, čepička, tady to takhle vypadá na činohře. Tak já jsem komplet. Toto je Hanička Kovaříková. Haničko, jak vlastně zvládáš být herečka? Asi jsem v pohodě teďka, teď jsem v pohodě. Jo, a všimla jsi, co máš na uchu? Tome, ahoj. Ahoj. Jsi taky v pohodě? Jasný, úplně v pohodě. Vůbec tě to nepoznamenává, to herectví? Ne. Tady máme karty, každá jiná. Já je zamíchám, respektive může zamíchat i Hanka, že jo? Ano, Hanička míchá. No, no, vidíte, každá karta je jiná, jo? Ano. Tak, Hanka si vybere nějakou kartu. Jakou chce, vlastně se dá říct. Ano.
Mimi, já ji dám někam do balíčku, jo? Ano. Je někde v balíčku ta karta. No je. No? Není tady nahoře? Není to ona, že? Je to ona ta karta? Ne. Dobře. Je to ona ta karta? Ne. Dobře. Takže ta karta je někde v balíčku a já ji teď takhle přivolám nahoru. Ano. A je to ona. Tu kartu vemu a znovu ji dám někam do prostřed balíčku. Jo? Ano. Znovu ji přivoláme nahoru. Ano, Tomáš Sager a jeho kouzla a Hanička Kovaříková. Čepline. Takhle večer tady na dvoraně promítáme Čeplina. Máme tady Kristinku Daňholovou. Kristinko, řekni nám, o čem je tvoje role a co hraješ v Čeplinovi. Moje role se jmenuje Heda Hoprová. Je to žurnalistka. Ano. Trošku drbná. A je to hlavně uražená ženská, která se mstí. A je to fakt strašná mrcha. A hraješ takový role ráda? Já jsem poprvé v životě dostala takovou mrdu, takže já jsem šťastná, vděčná a užívám si to. Protože já pořád dostávám. Protože ona je furt kominík, já už nevím. Já nevím. Zkouška na Franka pátýho. Ahoj, čau, zdravím. Jo, to je takový to video, co potom bude. Aha, tak to zdravím pěkně, poctivě všichni diváky Městského divadla Brno, ahoj. Já v Montré byla na výchově, a odtud vím, co láska je, že pláč a radost nejsou v módě. Co to děláš? Lepím si knír. A co to je tady tahle věc? To je mastix. Jo. A je to hodně nepříjemná věc. To je lepidlo. No to je na bázi pryskyřice, že? Ano. Jo. A to se takhle jako nanese. Připraví se Pepa Jura, Sek, Pavel Záruba, stůl a židle. No, kouzlo kníru. Tak tohle je naše Jaruška, ona nám chystá kostýmy. Ahoj Jaruško. Ahoj Eliško. Co jdeš dělat? Nachystám kobře v mundur. Ano, mundur znamená kostým. Ahoj Marko. Ahoj. Chlapci se z toho moc těší, ano. Protože se krásně kouří z hlavičky. Docela to bolí. Pro krásu se musí trpět. Vážení diváci, já doufám, že se vám video líbilo a sledujte nás dál. A já teďka domů už tady. Je, ahoj Eliško, vítej doma, pojď dál. Ahoj, děkuju. Je, čau. Čau, Vladíku, jsem mohla, abys mě pověsit kabát, asi nezapíš. No, pokud tam máš poutko. No, mám. Tak to budou 4 koruny. A tady ještě batovku si. Jo, Vladí, tak za 8. Jirama, to je tak, když bydlíte s uvaděčkou a se šatnářkou. To je radost prostě, no. Nemám.